Magda Vika, co si byl podle navigace. Nepojedu. Vítejte v Chorvatsku. Jupí. Jedem. Jsou prohody, to je jasný. Ty vole, tam ani dobytní soukromou pláž. Tak to budou ty posrané auto. Ježišmarja, vole, to jsou fakt kokotí. A už mám pláky. Chovák, ne, kokotí z Kokotova. Ty dej pryč tu ruku, já nevidím. Katie, to měla na schvál, že? Musí mě pěknou bodku. Katie. To jsou fakt kokotí. Ale navazajstný kokotí. Krůček za krůčka. A ten první to dal cajk, ty vole. No to tady to je kokot. A má teda klakson jako úplný debil. Troubni, ty vole. No. To jsou oborci, ty vole, to jsou teda děckanti, takže to jsou oborci, ale to jako hrovatý. Jako profikace s tím autobusem tady budete. To se na to. Prdy na káhle není žádná prdel. To jsem kdy zažila. Tam sedí v tom. Toto jo. Když tam budou vidět tady. Jsem smítají, že? Vezl jsem kamion teče. Zjistí, že toho mají, že? Konečně jsme si v klidu sedli na pivíčko, dáváme si zubra a je tady krásně. Fakt. To znamená? To znamená tístoviny. Neboli pasta. Neboli pasta. S rajčatovou olivovou směsí. A se salámem Edelu. Takhle mám krásný výhled. Tak teda není nic moc vidět, poněž tady strašně moc světlo. Tamhle vzadu je moře. No a teďka se podíváme na co? No přece na náš první časosběr. Pozor! Svaké noči záte Boga molí, divajúči kamenu i dračí, Kroácio kamater te volí, umorná si, hali mi neplačí, sveču písme pokloni ti tebi, sve žardine neka mi te kite, Kroácio iz duše te ljubi. A bijou, děláme malinký panorama to, a tady děcka, dívejte se na ňu, to je ona. To je naša. Já jino, to je ona. Jakoby o něco šlo, besinka. To je kvítečko, pěkný. Takový kvítečko. A tady je náš balkon. No a teďka nás čeká co? Ano, správně, no přece druhý časosběr. Pozor! No, to je nic takové. Teď ti sluší, ty budu. Tak máte úspěch, máte boty do vody. Mami?
Potvůre, potvůrskej. Tak je dobrý, no. Vypadl. Josefe. Měli bychom mu dát nějaký k cizokrajně jméno. Jo, to je frajer krásný. Velikánský. Tak já už na to zase. Tak ho dej schovat. Tady je nějaká malá vorbaní samice tady. Tady je malá vorbaní samice. Tady je velká vorbaní samice. To je velký vorvaň. Tady. To samý vorvaň normálně. Velká vorvanice, malý vorvaň, velká vorvanice druhá, velký vorvaň. A tady je božičko. Ano, abyste již pochopili, že teďka bude co? No přece třetí časozběr. Pozor! Že konzistenci masa tak úplně jemničky a úplně jemnice rybí a nesmradlavý. Ano, a no, to se mi taky líbí. Prostě já, když jsem byla i před těma třemi lety, tak mi to nejvíc chutnalo a to můžu jíst pořád. Každý den, když to mohla jíst. Výborný oběd. Po náročném dopoledním programu byli jsme na šlapadle, bylo to strašně pěkné. Šlapali jsme až někam ke korčule a spávky, tak teď je potřeba se řádně najíst. No a teďka nás čeká co? No přece náš finální, poslední, závěrečný časozběříček. Pozor! Svak je noči, zátec voda mojí. Jo, no jo. To jsou dvě hydry tady. Poslední chvíle u moře. Ano. Jony, reklam, pojď nám lovit, nám budu vidět reklamu. A už jdem konečně za Bartem. Za tím kozorkem. Staré tři roky tam, no. Tak je lovo, máš nové šutra, tak si lováš, ale.
se treća teče tužna bez tebe, al slika je tu uz mene. Ja moram dušo moja biti u svoj dom, al slika je na srcu mom. Prolaze dani duži nego godine, al slika je tu uz mene. Sanjam da neko tamo dolje voli me, i lakše je sve. Iste smo pjesme dušom isvirali, tamburicu ja, mandolinu ti. Iste su pjesme naše o ljubavi, sretnem znam da opet viće sve ko nekada, ko ranije. Iste smo pjesme dušom isvirali, pjesme dušom isvirali.